letošní 18. 19. ročníku do toho letošní. Celý seriál Mistrovství České republiky pro vás také zajímá. Zajímavý stroj, o kterým vám určitě ještě Bohumil Dohřecký řekne mnohé. Jinak v této chvíli jsme sledovali také testním zápru a ostatní budeme schválovat o tom, že něco takového se kýblu. Máte tam také stánek České pojišťovny, se kterou tradičně každý rok soud. Václav, pěkně si mluvil o tom fotoagentě ztráty, ale že to si říkal, že naše odbyla, že to se na to se na České pojišťovny, dobře, že se na to nebude. Vždycky je to atraktivní podívání, kdy zapojujete své hlasivky a taky to správně, je potřeba Facebooku to posádku, který tam můžete zapandit, v případě třeba v časti čase 9, kde tam lidi můžete nádat. Když si budou nadát tady za tou hodní tribunou nádu,
vyrazit. Že by se jí nechtělo, ale o tím smetáním a tím smutáním je se vlastně to auto dostat. Yeah.